Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. 37. až 2. 8. se v Brně uskuteční první brazilský festival Brazil Fest Brno. Čtyřdení festival plný brazilských rytmů, živé hudby, workshopů, atmosféry pravého brazilského karnevalu. A já v Made in Brno vítám dramaturga celého festivalu Jakuba Škrhy. Ahoj Jakube. Ahoj, ahoj, zdravím. <laughs> Jakube, můžeš nám trošku víc přiblížit program Brazil Festu? Tak ten program je čtyřdenní, jako si sama říkala. Uh -huh. Začíná to ve čtvrtek, začíná to letním kinem a koncertem na dvoři Domu Pánu z Kunštátu. A pokračuje v pátek, kdy bude karnálový průvod, který začne na Moravském náměstí Ujošta. Mm -hmm. Projde celým centrem přes náměstí Svobody až na Zelený trh. E, následně bude nějaká afterparty e, s DJem DJ a takhle. No a hlavní program je v sobotu. Mm -hmm. Ten začíná už odpoledne, kde se, kde se můžete těšit všichni na jak kapely, tak tanečníky a gastronomii. A spoustu dalších věcí, co se týká brazilské kultury, výstava tam bude. Takže na co se těšit. No a v neděli si člověk může všechno vyzkoušet sám osobně, kdy v Lužánkách budou probíhat workshopy, jak už samby, tance, bubenické samby a capoeira, která je hodně populární taky, takže to zase a neděli to končí. Mm -hmm. a... Kde se to bude odehrávat? V Lužankách, si říkal? Tak už jsem to vlastně naznačil. Dumpáno z Kunštátu ve čtvrtek, letní kino, Centrum Brna, Moravský náměstí, náměstí svobody, zelený trh ohledně toho průvodu. V sobota 1.8., tak to je zelený trh a nádvoří Staré radnice kde budou dvě pódia. Na nádvoři Staré radnice bude hlavní pódium, kde budou účinkovat kapely, které přeru vlastně okolo, ze všech okolních zemí, co tady máme, jak z Polska, Slovenska, Rakouska, Německa. No a Zelený trh, kde bude vedlejší pódium, kde budou probíhat bubenická show, taneční vystoupení. A to poběží vlastně celou sobotu odpoledne od dvou hodin až někdy do půlnoci. No a neděle, to jsou ty ložánky. Tam jsou ty workshopy. A co se týká toho programu sobotního, mm -hmm. a můžeš ještě nám trošičku nějak víc přiblížit ty účinkující, na koho se tam můžeme těšit, tak, na konec, uh, můžem přijít? tak těch účinkujících je tam tolik, že bych si měl teďka vytáhnout asi jako <laughs> seznam a abych na někoho nezapomněl. Mm -hmm. Ale uh, z těch hlavních, tak tím, že to je Brazil Fest Brno, tak jsme se snažili jako uh, dostat do programu Brazilce, reálné, skutečné Brazilce. Mm -hmm. Ale vzhledem k té situaci, která tak celosvětově teďka vládne ohledně pandemie, tak nebylo vlastně možné odchytnout, tak jak se to dělává, ty kapely, které jedou z Brazílie nebo celosvětové turné a mm -hmm. je semka na nějaký festival, je to prostě nemožné. Naštěstí ale ta brazilská komunita, která je jak v Čechách, tak i v Německu, v tom Rakousku, na Slovensku, takhle okolo, je dost velká, takže nabízí jako dost, dost umělců a podařilo se nám sehnat například Adriánu Trindáči, skvělý jazzový kytarista, a zpěvák, který právě žije v Berlíně původem Porto Alegre. Mm -hmm. Podařilo se nám sehnat Santiago Ferreira, který momentálně žije v Německu, ale dlouhou dobu žil v Praze. Pak tam máme familiu pádua, skvělá je to rodina, to je na tomto to nejhezčí, že to je prostě opravdu otec, matka, syn, mm -hmm. který takhle spolu hrávají jako trio a žijou, žijí ve Vidni. No, tak to jsou takové ty hlavní, uh, hlavní účinkující, který mají opravdu ten původ z té Brazílie. Pak tam mám Než nějaké brazilské tanečnice. Nesmíme zapomenout, ano, no. Uh, pak tam máme uh, uh, skvělou Veroniku Lálovou. Uh, s Antonio Negrau, který, uh, který, taky žije už dlouhodobě, dlouhodobě v Praze a uh, je původem z Rio de Janeiro, takže... Uh, je, všichni takže, všichni takže, všichni takže všichni. těch učinkujících já teďka právě ještě přemýšlím, koho tam, koho tam z těch hlavních uh, dostat. Pak máme samozřejmě z brněnské scény, tam jsou kapely uh, Rhythm Factory, 43, Sabor Latino Duo. Uh, tak možná jenom řekni, kolik zhruba, ze kolik zhruba těch účinkujících je? No, je to, je, to, je to zhruba tak 20 účinkujících, jako no. To je jako super. A uh, Veronika, o které teďka právě mluvil uh, s kolegou, uh, nebudu se pokoušet opakovat ano, ja. uh, ho, jeho jméno. An Andrej Negrau. No. Uh, André Negrau. Tak ti budou právě uh, hlavní hvězdy na, v neděli v Růžánkách na ty workshopy. No, nejenom v neděli, mm -hmm. ale oni budou mít své účin... oni budou účinkovat i v sobotu, vlastně i v pátek. Oni budou ten festival tak provázet. V pátek povedou ten karnálový průvod. Mm -hmm. V sobotu budou mít své solo vystoupení, společné vystoupení z Rytmu Factory na zeleném trhu. Mm -hmm. A v neděli Veronika má na starosti workshop Lužánkách, takže Veronika tím, tím festivalem bude provádět opravdu v podstatě od začátku až do konce. Od začátku až do konce. Já jsem to spíš myslela tak, že vlastně v tu neděli ty workshopy povede ona právě s kolegou nebo ještě někdo další, tam je? Ještě tam je, ještě tam je na, na kapuéru Michel Andrew také z Brazílie a já povedu workshop u bubenické samby a Veronika Lálová povede workshop samby jako taneční karnevalové samby. To znamená, že kdokoliv si chce vyzkoušet to, něco z toho, co jsi říkal, tak v neděli může dorazit do Lužánek, nebo se nějak dopředu musí zaregistrovat? Tak to je, správná, to je, správná, otázka, to jsem k tomu chtěl dodat. Na ty, na ty workshopy už se spustila registrace, která začala nedávno. Už lidé se na ní veselé registrují, takže to je, to je skvělé. A tak registrace je jednoduchá, všechny instrukce člověk najde na, na stránkách a v podstatě to není nic jiného, než jenom, že pošlete e-mail na příslušnou adresu a tím ta registrace v podstatě skončí. Jde o to, že ta kapacita těch workshopů je nějakým způsobem omezená, Ať už z důvodu samotné kapacity toho, toho stanu nebo těch ložánek, když bude hezké počasí, že jo, tak to bude mimo stan. Což doufáme, že bude hezké počasí. A samozřejmě i technikou, samozřejmě, kolik bude k dispozici nástrojů a tak. Takže není to tak, že ten, kdo tam přijde, tak se na něho automaticky dostane. Může se stát, že to tak bude, že člověk může přijít takhle bez registrace, ale je lepší opravdu odeslat e-mail a Nicméně, kdyby někdo přišel a chtěl by třeba jenom nasát tu atmosféru a podívat se, jak to ostatním jde, tak to může. Jasně, jo. jasně. Budeme jenom rádi, když tam budou lidi se přicházet dívat, jo, ne, určitě to není, bude tam pro ně připravený další program, bude tam techball, takzvaný, což je takový stolní fotbal, mm -hmm. jak se to ani přeložit nedá. Takže to si budou moc vyzkoušet, přestávkami mezi, mezi, jednotlivými workshopy bude takzvaná foho tančírna, což je jedn, velice jednoduchý tanec, takže ty lidi si ho naučí velice rychle. Takže budou moct si určitě něco takhle odnést a budeme doufat, že se nám podaří tam prostě tu výstavu, která bude v sobotu, tak ji třeba přemístit i tam. Takže určitě, kdo půjde kolem, tak se nudit nebude. Můžou lidi v rámci těch čtyř dnů ochutnat třeba i nějakou brazilskou specialitu na některém z těch míst? Určitě, určitě. V sobotu, v sobotu zaručeně budeme tam přímo brazilská kuchyně, která bude připravovat tradiční pokrmy a nápoje Brazílie. Takže. Myslím si, že pokud člověk bude chtít ochutnat úplně všechno, tak odejde jako pořádně jako najezený. No. <laughs> to je dobrý. No a ještě pojďme, uh, pátek od 19. Uh, ty mm -hmm. už to zmiňoval, že vyráží karnevalový průvod z Moraváku ano. na Zelňák, jestli se nepletu. A Tam se zase může kdokoliv připojit, nebo aby si to zase lidi nemysleli, že se musí přestrojit do nějaké masky, aby ne, mohli ne, být ne, To je to je průvod. Myšlenka byla taková ze začátku, že ano opravdu budeme jako, že, že chceme zapojit i Ob, ob občany a lidi z okolí, aby přišli s maskou a připojili se do průvodu, a společně jsme tak vytvořili něco opravdu jedinečného, ale vzhledem k tomu, že máme nějaké ty limity a omezení a tak, a v této situaci jsme opravdu rádi, že jsme to všechno překonali a mohli jsme tu, tu akci opravdu dotáhnout. Termín se i posouval, ten termín. Termín se i posouval, přesně tak. Dokonce se, dokonce se to i rušilo, pak se to zase znova obnovilo. Takže bylo to opravdu, jsme rádi, že, to, že jsme to takhle dotáhli do, to, do tohohle stavu a do téhle situace a tím pádem jsme se rozhodli, že ten karneval bude čistě pro účinkující na pozvání, takže, takže těšit se tam můžete na spoustu, několik desítek bubeníků, několik desítek tanečnic, bude to opravdu krásný průvod a a jenom prostě zabrat dobrý místo, aby člověk se na to podíval a uslyší to určitě, to je jasné. A jak vůbec vznikla myšlenka něco takového udělat v Brně? No, tak to je, to je, to je, to je, to je správná otázka. No. Odkud tohle začít, poněvadž těch jako startovacích bodů, co to celé nastartovalo, bylo hned jako několik. No. Já tuhle myšlenku v sobě mám už v podstatě už několik let, už jako strašně dlouhou dobu, co se zajímám o tuhle kulturu jako aktivně, že by něco takového bylo hezké, hezké, vytvořit. No a tím hlavním podnětem bylo to, že, se, že letos se slaví 100 let výročí diplomatických vztahů mezi Brazílií a Českou republikou. A vzhledem k tomu, že Brazílie je v důležité pozici, jako jak na ekologickém, ekonomickém jako trhu takhle vůbec, obecně, je to velká země, která má spoustu, co nabídnout, tak je důležitý tenhle vztah jako neupomenout, no. Takže to bylo takovým startovacím, startovacím bodem k tomu, aby tohle mohlo vzniknout a tím, že vlastně se tady nabídla takhle možnost i společně s Veronikou Lálovou, i společně teda takhle s městem a s TIT, který je oficiálním organizátorem akce, takhle to všechno udělat dohromady. Já, že mám ty zkušenosti z dramaturgií různých akcí, co se týká té brazilské kultury, tak jsem, měl tohle, tak jsem tohle mohl zase naopak nabídnout já, takže takhle se to poskládalo jak skládačka, všechno dohromady a vznikl Brazil Fest Brno. A ta myšlenka přišla od tebe? No, nechci to tak úplně házet na sebe, to ne, ta myšlenka přišla, lidi, ta, ta myšlenka přišla opravdu jako ze všech, ze všech, ze všech stran, jak od samotného Ticu, že by, bylo, že by, bylo, hezké něco takového udělat, tak z mé strany společně od města, takže to jako, říkám, je to opravdu skládačka, kdy všechno se potkalo a všechno do sebe zapadlo a mohlo to vzniknout. Jako. Já se na to ptám právě proto, protože vím, že ty nejsi jenom teda dramaturgem tohoto festivalu, ale že máš bohaté zkušenosti, máš bubeňskou školu samby v Brně, vlastní moderní bubeňskou kapelu nebo show a asi jeden ze dvou interpretů společně s Veronikou, kterým se poštěstilo být interpretem přímo na karnevalu v Riu. Je to tak, no, tohle je, no, říkáš se, to úplně správně. Jak se to stalo? Stalo se, to, stalo se to, je to už strašně moc let zpátky, kdy byl ten první jako impuls s kamarádem velice dobrým. Jsme řešili, kam pojedeme na léto, na vešce, že jo? jako prostě dlouhý prázdniny, tři měsíce, že jo? tak co budeme dělat, už je to fakt je to dlouho. A tak jsme, si, tak jsme si vybrali, mě to zajímalo vždycky, ty bubny a perkuse, už jsem studoval jako amatérsky, tenkrát na amatérské úrovni, kytarista, tak Pojedeme do Brazílie, do Rio de Janeiro. V ten moment, když jsme se tam najednou dostali, já jsem se do toho zamiloval. A když jsme se po třech měsících vrátili, tak jsem v tom jenom pokračoval. Začal jsem to víc a víc studovat a začal jsem v tom být i aktivní. Posléze přišla první příležitost na profesionální účinkování s kapelou Bubenickou, takže to jsem to už se, a už jsem v tom byl až po uši v ten moment. No, a takhle to všechno šlo, já jsem jenom čerpal, čerpal, co šlo, a došel jsem do momentu, kdy jsem zjistil, že prostě že potřebuji víc, ještě potřebuji víc, a že to, co je tady v Čechách, že to už jako nestačí, a že opravdu, jestli se můžu něco uh, naučit, a, uh, tak už je to opravdu jenom tam. No, tak v ten moment to nenechalo na sebe dlouho čekat a zabalil jsem kufry, sednul do letadla a úplně vlastně okamžitě jsem odjel do RIA, měl jsem v kapsa jeden kontakt, nějaký úplně neověřený, prostě na koho se můžu obrátit, kdo mě nikdy jako neslyšel, že bych tam mohl zkusit štěstí s nějakým účinkováním nebo s nějakou vůbec jako obecně s pomocí. No a všechno se to tak nějak podařilo, prošel jsem tak tě, těma jako neoficiálníma zkouškama, které probíhají přímo na ulici. No a ti no, tě přišel, ty jsi tam nějak, jako, jako přišel, nějak tam, jako přišel, já jsem tady, a budu s vámi hrát, můžu? můžu to? Jo, přesně že... tak, no, jak říkám, nějakým takovým neoficiálním přijímacím řízením, že opravdu, jako, tam to není tak, že člověk vyplní přihlášku, ideálně nějak na internetu, mm -hmm. na webovkách, pošle to, počkáš, mu odpoví a pak tam přijde. Ne, tam prostě člověk přijde a řekne, co chce, a v ten moment jako oni mu řeknou v žádném případě, uh -huh. protože prostě jako se zbláznil jako z Evropy, to jako jako zbláznil. Ty tady. no tak člověk musí přijít znovu, znovu a na, jako nakonec, mu, nakonec mu řeknou, ať něco zahraje, tak samozřejmě, ať to zahraje člověk se líp nebo tohle, tak v jejich očích to bude vždycky jako, jako ne, ne, nedostatečný. Mm. No prostě musí člověk ukázat tu vytrvalost a Hlavně ten chtíč, o tom to je, jo? že musí ukázat, že mu na to opravdu záleží, že to není jen tak, že je tady na dovolené, si udělal lepší dovolenou, takže si že se zahraje jako na sambu na karnevalu. Jako, jo? To ne, musí opravdu ukázat, že tím žije, že to miluje, že to opravdu chce, což já jsem jim ukázal, nevynechal jsem ani jednu zkoušku. Oni mě v podstatě až jako opravdu týden před tím karnevalem řekli, tak, tak jo, tak můžeš jít. Jako. Já jsem až do posledního momentu nevěděl, jestli teda jako můžu nebo ne proklepli si mě takhle přímo na ulici, kdy mi řekli zahraj, koukalo na mě jako tě, celá ta baterie sto lidí na mě koukalo a tak se tvářili si teda jo nebo ne, jako, tak, tak, to bylo, byly zajímavé momenty, jako, no, ale, no, ale, podařilo se to, měl jsem, tak, jak to bývá v životě, i trochu štěstí a vytrvalost a nakonec jsem s nima ten karneval mohl jít a v ten moment už to, bylo, to byl jako jeden z nejjezdčích zážitků, jako v mém životě, no. A když to skončilo a měl jsem se vrátit domů, tak jsem jako okamžitě věděl, že to jako takhle nejde. A v ten moment už jsem se tam pak odstěhoval podstatě a trávil tam skoro dva roky života. Mm -hmm. mm -hmm. A už si to dokázali představit, když si interpret, že tam teda dostaneš přímo na karneval, tak vlastně procházíš nějakým koridorem na sambodromu mm -hmm. 700 metrů dlouhým ty tam co by bubeník jdeš spolu s těmi ostatními účinkujícími, nebo jedeš na tom voze, nebo... Tak nejhezčí moment, v podstatě, jako, když, to, když, když to takhle řeknu úplně zpětně, tak nejhezčí moment je hnedka na začátku. Mm -hmm. Poněvadž v ten moment ta bubenická část kapely, takzvaná bateria se jmenuje, vchází na ten sambodrom úplně první. Mm -hmm. A tomu se říká takzvaná eškentada bateria, což znamená jako rozehrání, rozehrání kapely, rozehrání baterie. A ona tak dostane prostor, aby se ukázala, v ten moment se ještě nic nehodnotí, jo? to je důležité říct, že, ty vlastně, že ten karnavový průvod je, že to je soutěžní záležitost, že se hodnotí prostě všecko od kostýmu, tanečníci, skladba, interpret, zpěvák, bubeníci, myšlenka, úplně všechno těch kategorií je strašně moc. Ale v ten moment se to ještě nehodnotí, takže ta baterie má možnost se vyřádit, má možnost se to vyzkoušet, má možnost něco doladit, něco vyexperimentovat, prostě ale taky ukázat se. Tam je sektor A, hlavní sektor, který je hned po levici, tak to je obvykle sektor pro domácí, v podstatě pro ty fanoušky, kteří jsou pro tu, eskolu, pro, tu eskolu, pro tu školu samby. Člověk takhle přijde do začátku, tak hnedka takhle od nich v dobrým slova smyslu schytá tu vlnu energie, kdy začnou prostě řvát, křičet, skandovat a to je úplně, tam je tisíce lidí jako v tom sektoru, v tom jednom sektoru je tisíce lidí. A to je něco neskutečného v ten moment. Žijí mají vlajky, tohle a to je, to je opravdu to nejhezčí. Bateria vejde, odehraje, představí se, to je taková jejich jakoby solo část a v ten moment jak takhle vejde, takhle máme ten, ten sambodrom, takhle mám, jak vejde, tak hnedka zajde doprava do takovéhle uličky. Mm -hmm. A tam, tam celou dobu čeká a teďka začne ten, ten průvod už oficiálně, v tom se to začne hodnotit a začnou procházet. jednotlivé sekce začnou procházet, alegorický vozy, tanečníci. A takhle to jde jedno za druhým, až v jeden moment, v podstatě ve dvou třetinách toho průvodu, když to mám se cvičení, tak se baterie zařadí do toho průvodu taky. DDD ten průvod, Teďka přijdou dvě momenty, kdy jsou, kdy jsou ještě další hodnocení. V podstatě jsou tři, tři hodnocení. Jedno je na začátku, uprostřed a na konci. A vždycky před každým tím hodnocením se ta baterie zastaví a zahraje takzvanou bossu. Mm -hmm. to je, toho je, to je break. To je v podstatě taková nějaká perlička, vychytávka. Mm -hmm. Prostě kdy ukáže jako něco, to nejlepší, co se hráli v podstatě. Mm -hmm. Takže a tyhle momenty jsou tam dva. Takže tam se zastaví, zahraje se tady tenhle break a pokračuje se dál. No a předtím, než dojde do konce, tak opět takhle zahne do takové malé uličky. A tam zase čeká, až projde ten zbytek toho průvodu. A až projde zbytek toho průvodu, tak se zařadí a už už zase odejde jako poslední. Kdyby měl pár slovy, nebo klidně i větami, po popsat mm. tu atmosféru, tu zážitek, tak to je, to, je, to je hlavně nepopsatelný, jako jo, to je nepopsatelný hlavně pro někoho, kdo, komu se tak jako splní sen, kdo v tom nevyrůstá, pro, pro někoho, kdo pro koho to není vůbec normální, mm -hmm. tady prostě není nic takového v Evropě, zvlášť u nás v České republice, jo, tak to je prostě něco nepopsatelného, jako já jsem na konci měl normálně sl slzy v očích z toho a nebyl jsem jediný, protože najednou já jsem jako prostě přišel, jsem si jako říkal jako že kvůli téhle uh, tři čtvrtě hodince já jsem v podstatě jakoby se přestěhoval na druhé konec světa, abych mohl tři měsíce se cvičovat kvůli, tady téhle, kvůli tady téhle situaci, kvůli tady téhle chvíli. Mm -hmm. a, a, a řekl jsem si, že to za to fakt tako stálo. To je neskutečný, když vám těch několik desítek tisíc lidí, kteří jsou v těch tribunách, jako vrací tu energii zpátky. Když jdete ten průvod, je to prostě něco neskutečného. To se, to se nedá říct. Když člověk přijde na pódium a, a je tam prostě desetitisíce lidí, tak to je, to je úžasný zážitek, který vám to vrací zpátky. A teď samozřejmě, když je v tom ještě něco takhle silného, jako ten zážitek, že to prostě zatím člověk takhle jel a jel úplně do a nevěděl, kam jede, v podstatě nic jsem neměl domluveného, jako, žádnou protekci, jako nic. Prostě opravdu jako od nuly, tak to je bylo úplně jako opravdu emotivní, jako pro mě že to vyhrnulo, až mě do očí, jako no, v ten moment. To je moc hezký. Já... Mně vlastně napadá, jestli se nám podaří nebo vám podaří alespoň kousek té emoce, kterou popisuješ, přesunout do Brna no, tak v rámci Brazil Festu. Určitě, jako určitě. Samozřejmě byli bychom hodně dobří, kdyby se nám tady podařilo první ročník udělat takovou atmosféru, jako je na na tomhle karnevalu v Rio, to by jsme byli jako opravdu hodně dobří, ale myslím si, že na tom pracujeme všichni tak jako intenzivně a hodně, že um, uh, tu atmosféru určitě přiblížíme. Hlavně už jenom tím, že co dáváme dohromady, jo? už teďka vlastně od, od různých skupin dostávám třeba jako zprávy, že je úplně jako neskutečný, že takhle dáváme dohromady různé taneční školy, které jsou tady v Brně, taneční interprety i mimo brněnské, přijedou bubeníci ze Slovenska, bubeníci z Vídně, že takhle to dáváme dohromady a jenom pro tuhle událost, že vlastně stmelujeme tu komunitu, vytváříme nějakou novou v podstatě a to, to je na tom to nejhezčí, jako jo, a to, a když to všechno dáme dohromady, tak z, toho, tak z, toho vyleze jako jenom, jenom něco hezkého. Hodně velká pecka. No. Už teďka máme slíbených několik desítek bubeníků, že tam bude v tom průvodu uh, přes 20 tanečnic, takže jako je, na co se, je na co se těšit. A bude na co se dívat a bude co poslouchat. To určitě. Jestli se nepletu, tak Brazil Fest je i ojedinělá událost v Česku. Je to tak. Je to tak v podstatě důležitým takovým impulzem, jak jsme se bavili na začátku, když vznikal ten festival, tak dalším takovým důležitým impulzem bylo, že když se v podstatě podíváme všude okolo, a ať už jsem zmiňoval Německo, Rakousko, Slovensko, jo, tak všude mají takovýhle, takovýhle festival, který je věnovaný brazilské kultuře. A jenom u nás chybí v Čechách, tak je to spíš jako tak na čase to dohnat a něco takového tady udělat a my budeme jenom doufat, že to neskončí u prvního ročníku a bude to pokračovat a bude to mít jenom zestupnou tendenci a bude přibývat účinkující, bude přibývat zájemců a jenom v tohle, v tohle doufám, že budou další ročníky jen a jen lepší. Jakube, já moc děkuju, moc se těšíme a díky, že jsi přišel do Made in Brno. Děkuji za pozvání, těším se taky. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.